Přeji vám krásné dopoledne, dámy a pánové, a dovolte mi, abych vás přivítala na první tiskové konferenci v letošním roce, na první tiskové konferenci Ústavu pro studium totalitních režimů. Obsahem této tiskové konference je představit nové projekty. Samozřejmě nemůžeme představit úplně všechny, takže pro potřeby dnešního setkání jsme si vybrali Pentagon zajímavých témat, která by z našeho pohledu ve vašich mediálních řadách mohla dobře rezonovat. Dovolte mi, abych představila hosty dnešní tiskové konference. Především vítám Ladislava Kudrnu, ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů. Dobrý den. Dále vítám Kamila Nedvědického, prvního náměstka ředitele. Dobrý den. Samozřejmě dále Petra Haváčka, ředitele odboru výzkumu a vzdělávání ÚSTRu. Takže rovněž mezi námi, ano. A v neposlední řadě Stanislav Škoda, vedoucí edičního oddělení, který nám představí rozsáhlý ediční plán na letošní rok. Tolik tady stručný úvod a předávám slovo panu řediteli Kudrnovi. Tak já děkuji za slovo. Vážené dámy a pánové, já vás také srdečně vítám na dnešní tiskové konferenci, kde společně s mými kolegy stručně představíme směřování Ústavu pro studium totalitních režimů, včetně jeho hlavních cílů. Ústav pro studium totalitních režimů má 120 systemizovaných míst a pro letošní rok disponujeme s rozpočtem cca 100 milionů. Těch 100 milionů zahrnuje nejen platy zaměstnanců, ale i vydávání knih, časopisů, pořádání konferencí, výstav a v neposlední řadě placení provozu, včetně drahých energií. Hlavní cíle pro tento rok se dají shrnout do tří hlavních oblastí. Vydávání knih, mezinárodní a domácí spolupráce a uspořádání velké mezinárodní konference. Před sebou máte ediční plán na tento rok, který je dle mého názoru zcela mimořádný. V letošním roce plánujeme vydat 29 původních monografií, včetně 5 překladových knih. Podrobněji o tom bude hovořit kolega Stanislav Škoda. Já bych pouze zdůraznil, vypíchnul náš opus magnum, což budou 4 díly opravených z politických důvodů. Ty 4 díly čítají takřka 4000 stran, které vydáme v koalici s nakladatelstvím Akademia. A tyto 4 díly jsou prací kolektivu pod vedením našeho kolegy historika Petra Maloty. Stejně jako minulý rok, tak i letos uspořádáme na 300 konferencí, seminářů, vzdělávacích a popularizačních pořadů, jak pro odbornou, tak i širokou veřejnost. Při svém nástupu do funkce jsem avizoval, že chci obnovit, spíše restartovat spolupráci jak se zahraničními, tak domácími institucemi, což se nám v plné míře podařilo, jak potvrdí pan náměstek. Ústav pro studium totalitních režimů není žádným ostrovem sám pro sebe, právě naopak. Dnes jsme v situaci, kdy si můžeme dovolit ten luxus vybírat si, s kým a na čem budeme spolupracovat. A konečně bych rád zdůraznil, že k 17. listopadu roku 2022 naše instituce opětovně vstoupila do řad platformy Evropské paměti a svědomí, kterou jsme před léty pomáhali zakládat a z níž jsme za předchozího vedení vystoupili. Ve své koncepci jsem rovněž avizoval, že budu chtít, aby Ústav pro studium totalitních režimů každý rok uspořádal jednu velkou mezinárodní konferenci, která bude skutečně rezonovat napříč společností. Minulý rok listopadu to byla mimořádně zdařilá konference o kořenech ruského imperialismu. Jich se zúčastnili špičkoví odborníci doslova z celého světa, která byla hodně navštěvována po celé 3 dny, kdy se této konference zúčastnilo více jak 200 návštěvníků, včetně mladé generace. Ústav, kromě výše uvedené činnosti, má i další přidanou hodnotu celospolečenský přesah. Bez jediné tabulky navíc, bez jediné koruny navíc, se našim zaměstnancům podařilo připravit v rekordně krátkém čase špičkové podklady pro Ministerstvo práce a sociálních věcí. Na jejich základě dojde ke snížení důchodů
bývalých komunistických funkcionářů a naopak dodali jsme podklady, na jejich základě dojde k navýšení důchodů disidentů. Třeba, že je to téma na samostatnou tiskovou konferenci, rád bych dodal, že v současné době naše instituce spolupracuje s naším vojenským a leteckým ředitelstvím v Hanoji a dále s odborem pro péči o válečné veterány a válečné hroby Ministerstva obrany, kdy naším cílem je v Hanoji vytvořit důstojný památník všem Čechům a Slovákům, kteří zahynuli během vietnamské války. A na závěr mi prosím dovolte, abych poděkoval všem zaměstnancům naší instituce za jejich vynikající práci, kterou dělají navzdory tomu, že je tomu právě 7 let, co Ústav pro studium totalitních režimů přišel o svoji vlastní budovu pod střechu nad hlavou a zaměstnanci jsou z tohoto důvodu rozeseti po celé Praze. Já vám děkuji za vaši milou pozornost. Děkuji panu řediteli Ladislavu Kodrnovi a předávám slovo panu náměstkovi Kamilu Nedvidickému. Jeho téma bude více než zajímavé, to znamená 15. ročník cen Ústr. Současně si dovolí avizovat, slavnostní předání se uskuteční 16. ledna v Senátu parlamentu České republiky s tím, že pozvánky všichni ti, kteří tady dnes jste, máte ve svých deskách, jsou vytištěné na formátu A4 a ty pozvánky jsou skutečně platné. Tímto vás srdečně zvu. A ještě dříve, než předám slovo panu náměstkovi, připomínám, že jsme připraveni v případě vašeho zájmu skontaktovat vás s jednotlivými oceněnými, které zatím neprozrazujeme všechny, ale vidím, že jsem tady v úzkém kruhu kolegů, se kterými dlouhodobě spolupracuji, takže samozřejmě v rámci potom neformálních setkání můžu vytipovat několik zajímavých osobností, které by mohly být zajímavými respondenty. Tolik tedy malý úvod k panu náměstkovi Kamilu Nedvidickému a předávám slovo. Vážené dámy, vážení pánové, já bych chtěl navázat na pana ředitele docenta Kudrnu a na to, co tady vlastně prezentoval. Vybrali jsme několik věcí, které by pro vás mohly být zajímavé z celé té škály akcí, kterou chystáme v roce 2024. Jak zde avizovala vedoucí našeho tiskového oddělení, brzy již oddělení komunikace, již příští týden v úterý proběhne 15. ročník cen Ústavu pro studium totalitních režimů, cen Václava Bendy. My jsme se poprvé vlastně vrátili po řadě let k formátu, kdy se nebudou udělovat kategorie, které byly velmi problematické, bylo velmi složité řešit, kdo se jakým způsobem choval, takže by měl být zařazen do kategorie A, kdo přispěl k rozvoji historického poznání, takže bude v kategorii B, a kdo se v uvozovkách dopustil nějakého významného počinu, aby byl v kategorii C. Opět máme jednu cenu Václava Bendy, kterou bychom chtěli ocenit významné osobnosti, ať už tedy, kteří v minulosti, v dobách totalitních režimů 20. století, se zachovali neuvěřitelným způsobem statečně, postavili se na odpor, nebo byli postihováni za projevování základních lidských práv a svobod. A na druhou stranu ale i ocenit osoby a osobnosti, které výrazným způsobem přispěly k poznání našich soudobých dějin, které přispěly k tomu, aby vešlo ve známost, co ve 20. století se dělo v českých poměrech, respektive v československých poměrech. Letos 15. výročí bude oceněno 15 osobností, myslím, že to je velmi symbolické, z nich 12 osobností žijících a 3 osobnosti in memoriam, což je velmi zajímavé, protože my chceme v tuto chvíli, v roce 2024 a v letech následujících, co nejvíce vyhledávat a oceňovat dosud žijící osobnosti, protože samozřejmě běh času způsobuje to, že nám odcházejí ty významné osobnosti, které bojovaly proti nacismu, významné osobnosti, které bojovaly proti komunismu. Máme už dneska 35. výročí pádu komunistického režimu, takže naším cílem je, abychom co nejvíce oceňovali živé, protože, jak se říká, ti mrtví už si počkají, ti už nespěchají. Některá jména tady zazněla, jsou to jména, nebo zazněla v těch podkladech, které máte k dispozici, jsou to jména společensky velmi známá, ale jsou tam i jména osobností, které nejsou tak známé široké veřejnosti a podle našeho názoru by známé být i měly. Tak, další oblast, do které bych rád zaměřil vaši pozornost, je oblast mezinárodní spolupráce. Ústav pro studium totalitních režimů je v českých poměrech unikátní paměťovou institucí. Na druhou stranu nežijeme ve vlastním vesmíru,
žijeme v Evropě, žijeme ve světě, který si prošel velmi podobnými zkušenostmi, jako jsme si prošli my, ať už zažili ostatní státy jednu totalitu nebo obě dvě totality, které jsme zažili my. Naším cílem tedy bylo restartovat mezinárodní spolupráci a nedělat výzkumy na svém, jak se říká, vlastním písečku, ale propojit se, sdílet informace, sdílet dokumenty, dělat společné výzkumy a společné konference. Mám velikou radost, že za ten v podstatě rok a půl se nám podařilo navázat mezinárodní spolupráci opravdu neuvěřitelně širokého charakteru. Obnovili jsme velice intenzivní spolupráci na Vyšegrádském základu s našimi partnery ze Slovenska, Polska a Maďarska. A to nejenom na nějakých memorandech nebo na nějakých oficiálních záležitostech, ale dohodou na konkrétní spolupráci na konkrétních tématech. Na konferencích na konkrétní téma, na výzkumech na konkrétní téma a na společné práci na tom, abychom zmapovali naši společnou minulost, mnohdy řízenou z jednoho centra. Podařilo se nám velice úzce se propojit s našimi kolegy z Ukrajiny, což obzvláště v této době, kdy Ukrajina čelí bezprecedentnímu násilí a ruské invazi, je něco velmi aktuálního, nejenom ve směru jakési podpory, ale i ve směru zachraňovat, co se dá, protože jak je všeobecně známo, ruští okupanti velmi často jako první věc řeší otázku archivů, likvidace historické paměti Ukrajiny a podobné věci, takže velice intenzivně se podílíme na spolupráci a na záchraně historického dědictví Ukrajiny. Propojili jsme se nejenom se zeměmi, které mají stejnou historickou zkušenost jako my, to znamená Rumunsko, Bulharsko, Litva, Lotyšsko, Estonsko, ale i s celou řadou zemí, kde probíhá intenzivní výzkum minulosti, které tu zkušenost sice nemají, ale velice intenzivně pracují na tom, aby poznali, jakým způsobem fungovaly totalitní režimy 20. století. Zde úzce spolupracujeme s kolegy z Rakouska, máme navázanou velmi dobrou spolupráci i do Bavorska, i do dalších německých západů, i tedy bývalých východoněmeckých oblastí. A v neposlední řadě se snažíme nebýt jenom ti, kteří jsou, řekněme, spolupracující nebo nějakým způsobem čerpají ze zdrojů našich kolegů, ale snažíme se pomáhat zkušenostmi, ať těmi pozitivními nebo těmi negativními, i kolegům v zemích, kde ještě paměťová politika nepokročila takovým způsobem jako v České republice. Zde kromě úzké spolupráce s kolegy z Bulharska máme letos aktuálně velmi úzkou spolupráci s kolegy z Albánie, pro nás zdánlivě vzdálenou zemí, ale velmi zajímavou z celé řady důvodů. Takže tolik možná stručně k té mezinárodní spolupráci. A poslední věc, avízo, pozvánka, velmi, velmi zdá se předčasná, ale jak zde říkal pan ředitel, docent Kudrna, každý rok chceme dělat jednu konferenci, která by snesla měřítka světové konference, kromě celé řady klasických odborných seminářů, klasických vědeckých konferencí. Letošní téma je symptomatické, máme 35. výročí pádu komunistického režimu, 35. výročí tzv. Sametové revoluce. Takže tématem této konference listopadové, kterou opět chceme ve spolupráci s úřadem vlády a s celou řadou zahraničních partnerů pořádat, je v uvozovkách ne vyrovnání se s komunistickou minulostí v evropském kontextu. A rádi bychom zde zhromáždili nejenom odborníky ze zemí Vyšegrádské čtyřky a z dalších postkomunistických zemí, ale i odborníky ze západní Evropy, protože výzkum komunistické totality a nevyrovnání se s komunistickou totalitou funguje i v západní Evropě a je mnohdy velmi zajímavý a velmi zajímavě modifikovaný a je potřeba s kolegy o těchto problematikách diskutovat. Takže tolik stručně výběr z hroznů, jak se říká, a určitě během roku budeme prezentovat celou řadu dalších akcí. Máme toho naplánovaného opravdu velmi mnoho, velmi ambiciozního, takže tohle berete jako velice úzký výčet. Děkuji za pozornost. Děkuji panu náměstku Kamilu Nedvědickému. A přecházím plynule k dalšímu tématu. Odbor výzkumu a vzdělávání pod vedením Petra Hlaváčka připravil na letošní rok opravdu širokou škálu pozoruhodných programů. A my když jsme s Petrem přemítali, který program bychom odprezentovali jako takovou vlajkovou klíčovou loď, shodl se náš názor na tom, že cirkus ÚSTR, respektive série diskusních debat, která má pozoruhodný a zcela cíleně proměřený název, bude asi docela zajímavým reprezentantem toho, jak i kreativně dané oddělení přistupuje k této otázce kultury, spojení vědy, výzkumu možná. Teď se předávám ti slovo. Pěkně děkuju, Petro. Jestli to funguje. Ano. Milí přátelé, dámy a pánové, nejprve mi dovolte, abych na začátek vyjádřil velkou radost, že jste přišli
docela hojném počtu. Ústav pro studium totalitních režimů je unikátní instituce. Jsme sice tak říkajíc státní výzkumák, tedy státní úřad, který má nějakou, řekněme, výzkumnou linku, ale výrazně přesahujeme právě, řekněme, také do veřejného prostoru a už to tady zaznělo a toho termínu se nemusíme bát. Vlastně pomáháme nějak formovat i českou politiku paměti, což není nějaká indoktrinace, ale nějaký celospolečenský dialog nad tím, jak se dívat na naší totalitní minulost, na tu období nesvobody, tedy období 38 až 1989. Já zde reprezentuji jakožto ředitel odbor výzkum a vzdělávání, který je, dá se říct, páteří toho, co se na ÚSTRu, jak mu říkáme, děje. Je pode mnou 5 oddělení, 3 se věnují právě tomu období 38 až 89, to jest zkoumáme, jak ten náběh k autoritářským režimům a totalitě za druhé republiky, tak protektorát, nevynecháváme třetí republiku, která nebyla normální demokracií, ale dejme tomu nějakým přechodem od totalitního režimu nacionálně socialistického ke komunismu. No a komunismus sám, ať už procházel různými fázemi, včetně sovětské okupace, je vlastně to velmi důležité, co zkoumáme. Máme tady ale ještě další 2 oddělení, jedno se věnuje přímo třetímu odboji, čili hrdinům a obětem boje proti komunismu. To máme dokonce ze zákona jako státní agendu, tak říkají státní zakázku. No a pak máme i 5. oddělení, které se od minulého roku nově jmenuje oddělení občanského vzdělávání, kdy se snažíme ve veřejném prostoru a nejenom se zaměřením na děti a mládež, ale i na další generace vnášet ta témata, která zkoumáme a nějak je tak říkajíc popularizovat a občany a občanky, řekněme, informovat a vzdělávat. Já když jsem před rokem nastupoval do funkce, tak jsem ve své koncepci zdůrazňoval to, co zmínila i naše tisková mluvčí Petra Jungwirthová, že bych rád, aby náš výzkum, věda, popularizace byly víc propojeny také s kulturou a uměním. To by byla další forma nějaké ingerence do veřejného prostoru. A proto kromě různých konferencí, kolokvií, debat k úzce vymezeným speciálním historickým tématům, kromě výstav a samozřejmě publikační činnosti, vznikají i projekty, které právě sledují tuto linku. Jeden z nich, to jméno už tady zaznělo a vypadá to velmi, možná pro někoho zvláštně, Cirkus ÚSTR. Tak byste si možná jako novináři a novinářky už i zvykli, že kolem ÚSTRu se občas děje cirkus, ale my to bereme zcela vážně, předně i v tom, že jsme sami schopni nějaké nadsázky a nadhledu. Pojem cirkus je antického původu, odkazuje k tomu kruhovému antickému amfiteátru, kde se konaly, pravda, i gladiátorské zápasy, které nejenom třeba divadlo, ale k naší práci patří nejenom diskuse a debata, ale taky polemika, čili spor. A my po dohodě s knihovnou Václava Havla spouštíme teď v lednu debatní cyklus s názvem právě Cirkus ÚSTR, kde budeme otevírat témata, která se dosud v rámci ÚSTRu zrovna moc nedělala a ani po nich nesahaly další akademické instituce. To první, 25. ledna, knihovně Václava Havla, se bude týkat transgeneračního traumatu, totiž fenoménu, který se týká potomků například přeživších holokaust, anebo potomků, jejichž rodiny měly zkušenosti také s komunistickou perzekucí. A k dalším tématům ve spolupráci například s Institutem pro plánování a rozvoj hlavního města Prahy bude otázka paměti a umění ve veřejném prostoru. No a kromě téhleté aktivity by takovou vlajkovou lodí té kulturně umělecké ingerence měla být nová literární cena Waltra Cernera, kde by ÚSTR byl garantem. Kdysi dávno, když ještě existoval Mezinárodní festival spisovatelů, tak touto cenou byli věnčeni středoškoláci v rámci tedy této aktivity. Walter Cerner je zajímavá, mysteriózní postava, spoluzakladatel dadaismu,
také tedy přítel a později nepřítel Tristana Tzary, literát, intelektuál židovského původu. V jehož osudech a jeho díle se odráží všechny ty peripetie 20. století. On sám se stal obětí holokaustu. Tato osobnost sobě propojuje celou Evropu od Lisabonu po Rigu, přes Prahu, Berlín, Vídeň. My tu cenu obnovujeme letos na podzim ve spolupráci s dalšími institucemi a bude zaměřena na studenty a žáky, středoškoláky, primárně gymnazisty. Jako soutěž do níž budou přihlašovány texty literárního nebo eseistického charakteru se zaměřením na témata jako válka, a to nejenom ta druhá světová, protože válka jako fenomén se nám vrátila, otázka svobody, nesvobody, xenofobie, česko-německo-židovského soužití a tak dále a tak dále. Zkrátka, přátelé, ÚSTR bude víc a víc, jak doufám, vidět i na té kulturní rovině a budu velmi rád, když o tom budete psát, budete se nás na to ptát, budete to zkrátka čekovat, kontrolovat a budete nějak s námi. Děkuji vám za pozornost. Takže velký dík Petru Hlaváčkovi. Ano, je to přesně tak. Budeme velice rádi, když na daná témata se trváme v kontaktu, protože známe se, myslím, navzájem velice dobře a ÚSTR má opravdu mnohé co nabídnout. A od toho je tady také tiskové oddělení, potažmo od února komunikační oddělení. Budeme tady pro vás a jsme tady skutečně pro vás 24 hodin, 7 dní v týdnu, protože naším cílem je dávat širší veřejnosti najevo, že ÚSTR je paměťová instituce, která má své poslání a která má nebývalé pozoruhodný nejen kulturní program. A to už se dostávám k oddělení edičnímu, který vede Stanislav Škoda. A Stanislav Škoda nám dnes představí výběr z hroznů edičního plánu pro rok 2024 a některé vybrané tituly. Předávám slovo. Dámy a pánové, vám přeji dobrý den. Já bych si dovolil říct, že rok 2024 bude pro náš ústav v oblasti publikací klíčový, protože se podaří dotáhnout do knižní podoby, vydat knihy rozsáhlých badatelských projektů, na kterých pracovali naši historici mnoho let a jsou výsledky bádání v českých, ukrajinských, německých, rakouských archivech. Některé knihy už zmínil pan ředitel a pan náměstek. Právě vychází kniha Velký teror na Ukrajině 1937 až 1938, perzekuce české menšiny, českých a ukrajinských autorů, tisícistránkový soubor dokumentů právě perzekuci našich krajanů, který vydáváme ve spolupráci s nakladatelstvím Akademia. Letos vyjdou dva svazky, opět velmi rozsáhlé edice dějin státní bezpečnosti kolektivu autorů pod vedením doktora Milana Bárty od roku 1945 až do roku 1989. No a potom ten zmíněný obrovský ediční projekt Popravení z politických důvodů v Československu 1948 až 89, který zmínil pane ředitel, to je přes 4000 strán velmi čtivě napsaných medailonů Čechoslováků, kteří byli popraveni z politických důvodů v tom období komunistické diktatury, od těch známých osobností, jako byla Milada Horáková, Rudolf Slánský, až po úplně neznámé odbojáře nebo osoby, které byly nějakým způsobem zavlečeny do politických procesů a zavražděny. Tak kromě toho chystáme další zajímavé publikace Skrytá církev a tajná svěcení, analýza situace v Československu v letech 48 až 89 doktorky Evy Vybíralové, Holokaust a majetková perzekuce Romů, protektorátu Čechy a Morava, anebo třeba bulharský komiks Veselina Pramatarova Na nitkách, který vypráví příběh bulharských studentů, kteří protestovali proti okupaci Československa v roce 1968. Ta nabídka těch knih bude opravdu pestrá a ty projekty skutečně zazní, budou hrát významnou roli v poznání té totality nejenom z hlediska našeho ústavu, ale vůbec české historie jako celku. Jsem strašně rád, že máme výbornou spolupráci s celou řadou nakladatelství a institucí v České republice i v zahraničí. Musím jmenovat nakladatelství Akademia, která je naším hlavním partnerem právě u těch velkých projektů, jako je Velký teror na Ukrajině nebo Popravení z politických důvodů, ale spolupracujeme s nakladatelstvím
Karolinum, s nakladatelstvím univerzitními Technické univerzity v Liberci, Univerzity Jana Evangelisty Purkyněho v Ústí nad Labem, s Jihočeskou univerzitou a tak dále, a s celou řadou soukromých nakladatelství, jako je Argo, Pulchra, Paseka, Kalich a další. Spolupracujeme i se zahraničními partnery v oblasti vydávání knih. Zítra má například prezentaci náš kolega Petr Blažek v Bukurešti, kde představuje knihu Živé pochodně v sovětském bloku. Takže já doufám, že ten rok bude velmi úspěšný a že ty knihy, že o nich bude slyšet a dostanou se ke svým čtenářům. Děkuju. Takže děkuji za příspěvek Stanislavu Škodovi, šéfovi edičního oddělení. A současně si dovolím připomenout, my jsme chviličku váhali, ta kniha Velký teror už v zásadě se zrodí, v těchto dnech již brzy. Ale my plánujeme, pardon, pan ředitel doplní. Já bychom doplnil, že ta kniha už vyšla dnes a je tady k dispozici, je ve foaje, můžete si prohlídnout, vypadá skutečně úžasně. Takže děkuji za doplnění, je to přesně tak. A já ještě tedy doplním, zatím tady knihu jen ukážeme s tím, že chystáme ve spolupráci s kolegy rozsáhlou prezentaci na březen letošního roku. Jestli by Stanislav ještě k tomu dodal, protože budeme počítat s vaší pozorností, protože ta kniha skutečně stojí za pozornost, ale až v březnu. Ta kniha je výsledkem společné práce českých a ukrajinských historiků. Jedním ze spoluautorů té knihy je i Andrej Kohut, ředitel Archivu bezpečnostní služby Ukrajiny. Takže uděláme velkou prezentaci v Praze ve spolupráci s nakladatelstvím Akademia, kam přijedou právě ti hosté z Ukrajiny, kteří ve spolupráci s českými kolegy o té knize pohovoří. A ta kniha se představí i v Kyjevě, kam pojedou naopak naši čeští autoři a ve spolupráci s ukrajinskými kolegy představí tu knihu i v těch složitých podmínkách ukrajinskému odbornému publiku. Takže děkuji za toto doplnění. Dámy a pánové, a v rámci oficiální části, jakoby zvládly všechna témata, byla vyčerpána. A nyní je tedy prostor pro vaše dotazy s tím, že vás poprosím, aby vaše dotazy byly směrovány k tématu této tiskové konference. Takže máte-li dotazy, poprosím kolegyni, která mi pomůže předávat mikrofon, případně máte-li dotazy. Takže prostor otevřen. Než si dotazy rozmyslíte, ještě zrekapituluji další pozvání. O slavnostním předání cen ÚSTR dnes již byla řeč. 16. leden Senát parlamentu České republiky, pozvánky jsou ve vašich deskách, jsou validní. Stačí jen potvrdit účast na adresu votova@ustr.cz vše v deskách. Další pozvání o den před je na 15. ledna, kdy Ústav pro studium totalitních režimů ve spolupráci s Vojenským historickým ústavem připravuje pozoruhodnou prezentaci, na kterou máte také pozvánku ve svých hrskách. Současně připomínám březnovou akci, o které ještě bude řeč samozřejmě průběžně. A tím jsem vykryla čas pro případné promyšlení si vaši Česká televize a novým kolegyni. Pana Chmarová z České televize, bych se ptala na ty dvě věci, což je cirkus ÚSTR a potom ta nová literární soutěž. Vy chcete oslovovat ty školy, pokud jde o tu literární soutěž, tak jenom jestli k tomuhle, jestli se nahlásit, jak to bude fungovat. A pokud jde o ten cirkus ÚSTR, tak taky, jakoby nějaká propagace, jak komu se to má dostat? Nejprve děkuji za tu otázku. Cirkus ÚSTR propagace už běží, dokonce se zvláštním vizuálem, právě ve spolupráci s knihovnou Václava Havla. Oni i mají v tomto směru už nějaké zkušenosti. Knihovna Václava Havla je naším tradičním partnerem. Dokonce na tvářoknize, čili Facebooku, můžete tu první akci najít jakožto už zadanou akci a už se tam lidé hlásí. Zkrátka to už se rozjelo. A co se týče literární ceny Waltra Sernera, tak tam půjdeme cestou, a už to začalo, oslovování konkrétních středních škol, ale také asociací sdružujících učitele dějepisu, občanské výchovy, společenských věd a češtiny. Často to je i na osobní bázi to oslovování. My máme také poměrně rozsáhlý mailing list a věřím, že i formou nějaké cílené propagace, my budeme mít taky zajímavou porotu, která bude vlastně rozhodovat potom o těch laureátech.
nevím, jestli mu nějaká jména zmínit, protože to je zatím v jednání, ale budou to zkrátka spisovatelé, třeba typu Jiřího Padevěta, ředitele nakladatelství Akademia, ale v jednání je například i Jáchym Topol nebo Bianca Belová a podobně, tak byli bychom rádi, kdyby oni nám vlastně pomohli v mediálním prostoru s propagací této záležitosti, která nejenže letos začne, ale neměla by taky skončit. Měla by kontinuálně pokračovat a být takovou naší spojnicí, jak s pedagogy, nejenom tady v Praze nebo ve velkých městech, ale po celé republice, tak i s tou mládeží, čili s mladými dospělými, ta témata, která budeme propagovat pro každý ten ročník, by je snad mohli nějak zasáhnout. Pro letošek to bude téma válka, svoboda, svět. Ještě o tom trochu hovoříme, ale válka je něco, co se lidí dost dotýká, je tady, protože Rusko přepadlo Ukrajinu a tu válku samo reflektuje jako válku proti Evropě a Západu. A mladá generace tohle to také hodně prožívá a ptá se na to, k nám chodí do ÚSTRu i na ten odbor různé dotazy, nejenom od seniorů k některým věcem, ale stále více se ozývají i mladí lidé a chtějí třeba něco vysvětlit, a nebo nás třeba zvou i oni, nejenom učitelé, do svých škol, kam k tomu také vyjíždí naši kolegové. Možná ještě glosa, která souvisí také se Cernerem a s tou kulturní ingerencí. My chceme se v příštích letech, a už letos to spouštíme, výrazně zaměřit i na některé prvky typu třeba her pro děti a mládež. A samozřejmě dneska se zdá, že deskové hry už jsou auta, každý chce být přisát k monitoru, ale budou nějaké deskové hry, možná Pexesa, Trixesa, Kvarteta, a dočkáte se z naší strany, čili ze strany ÚSTRu, i nějakých komiksů, a ten jeden bude určitě i o Walteru Cernerovi. Děkuji za dotaz a děkuji za odpověď Petra Hlaváčka a ještě jeden dotaz. Ještě se kolegové rozmyslejí, tak jenom, pane souvisí, trochu to souvisí s tou dnešní konferencí, jste to zmiňoval, pane řediteli, a této výročí těch 7 let ohledně budovy ÚSTRu. Tak jenom, já vím, že to není úplně to téma té konference, ale pan ředitel toho sám tady mluvil, tak jenom, jaké jsou nějaké vize a vidíme do budoucna, pokud jde právě o sídlo ÚSTRu a to, kde sám se zmiňoval, že jste po celé republice různý s tím, tak jak to komplikuje třeba tu práci a jestli se rýsuje nějaká nová budova, nebo zatím ještě ne. Děkuji za dotaz. Ano, ta situace je tristní. Každý, kdo jde, prochází Žižkovem, tak samozřejmě to naše neblaze prostředí žižkovské torzo jezdí v centrum Prahy už 7 let. A vzhledem k tomu, že část ÚSTRu sídlí právě naproti tomu torzu, kde ke konci června má končí nájemní smlouva, tak už kolegové z provozu a další kolegové z naší instituce, situace taková, že my musíme hledat sídlo. A jsou dvě možnosti, buď budeme sídlit ve státním, a nebo budeme sídlit v komerčním nájmu. Pokud se týká, zda budeme sídlit ve státním, tak to je rozhodnutí, které není na nás, to je rozhodnutí politické, rozhodnutí vládní. A pokud mám informace, tak zatím to nevypadá, že by byla dispozici pro nás jakákoliv budova, takže hledáme komerční podnájem, kdyby teda od 1. července konečně po 7,5 letech byl celý ústav pohromadě. Takže děkuji za dotaz i za doplnění. A ano, Jan Štěpánek, Artol, analytik Artol. Já bych měl otázku asi úplně na okraj zájmu, ale výtvarné umění, byla tady otázka, ale pan Hlaváček hovořil výtvarné umění. Jak si představuje Ústav pro studium totalitních režimů vlastně prezentaci nebo spolupráci s výtvarným uměním? Budou to jenom fotografie nebo to bude něco jiného? To není vůbec marginální otázka, ale zcela zásadní otázka toho, co dneska třeba je vůbec umění ve veřejném prostoru. A propo, jenom zmínka, taky marginální, před 10 lety jsem v vašem časopisu publikoval esej o Walteru Cernerovi a počátcích dadaismu. Tak to na okraj, ale
My komunikujeme tedy s Institutem pro plánování a rozvoj hlavního města Prahy a také jsme trochu propojeni s novou sítí, kde hledáme nějaké možnosti, jak vlastně prezentovat tu paměťovou stopu v veřejném prostoru. Jedna z cest, bude to znít možná trochu retro, je i třeba street art, murály a podobně. Samozřejmě, když se podíváme do Německa nebo do Francie, tak je to věc, nebo do Velké Británie, že jo, musím zmiňovat Banksyho nebo tak, ale tak tam je to věc, která frčí už dost dlouho, my s tím teprve začínáme a já věřím, že i Ústr by mohl tato témata právě třeba formou street artu minimálně do Prahy nějak vnést. Tady bych jenom i navázal na to, co ještě říkala kolegyně, my naštěstí nesídlíme po celé republice, jak zaznělo, ale chceme se angažovat teda po celé republice, můj odbor větší části sídlí v Braníku, někdy mám pocit, že to je trochu jako ve Slezsku, je tam i kavárna periferie, ale to je nic proti Braníku samozřejmě. A jinak my nebudeme iniciovat asi nějaké velké sochy a památníky. Dokonce bych i řekl, bych tak trochu pseudo provokoval, ani nemáme možná ty představy, protože ty se mají rodit v nějaké interakci třeba s těmi umělci. Ale že v Praze chybí některé ty připomínky, to je fakt. A my například v rámci Ústru máme jeden projekt, také poměrně tradiční, který se chystám teď víc rozvinout, a to je takzvaná poslední adresa. To je, že se, a možná jste o tom ani neslyšeli, a má to vlastní webovou stránku nebo záložku v rámci Ústru. Poslední adresa, to jsou ta místa, odkud zejména třeba oddíly Směrš, čili oddíly těch našich osvoboditelů Rudé armády v roce 45, kdy sice jsme byli osvobozeni od nacionálního socialismu, ale začínala jiná totalita, tak odvlékali z Československa, zejména z Prahy, československé občany, nejenom Čechy nebo Slováky, ale často exulanty ruského, ukrajinského, běloruského původu. A poslední adresa právě tyhle ty osudy těchto těch zcela konkrétních lidí připomíná. A bude k tomu asi knížka. Já bych jenom doplnil Petra, když tady zmínil ten street art, možná ti z vás, kdo viděli zblízka naše torzo, tak se si všimli, že jsme ho vylepšili hezkým muralem. A pokud se týká o street art, tak většina z vás asi znala slavnou galerii Trafačka. Já tady mám hodně přátel, kamarádů, mezi nimi i Honzu Klába, v té době vystupoval pod nickname Point. Takže docela tu street artou jsem znám a jsem s těmi lidmi v kontaktu a myslím si, že nic nebrání tomu, aby jsme tu spolupráci rozvinuli na mnohem širším podkladu, základu. Já už jenom úplně stručně bych chtěl upozornit na knížku Rudolfa Prekopa a Daniela Pastryčáka Zakázaná výstava 77. Což bude krásně výtvarně vypravená knížka vzpomínek košický party výtvarníků a básníků, kteří v 70. letech chystali výstavu, kterou potom víceméně rozehnala košická STB. Že děkuji tolik výtvarné umění a Ústr. Dámy a pánové, stále prostor pro vaše dotazy, ale pokud byste již další dotazy neměli, vidím, hlásí se nám kolegyně, ano, Deník CZ vidí. Dobrý den, já jsem chtěla zeptat, jedním z témat konference bylo i narovnání výše důchodů disidentů. Teďka vláda vlastně rozhodla, že by ten národ na průměrný důchod, i když odpracovali z objektivních důvodů, počet roku, tak jsem se chtěla zeptat, jak bude 60. výročí od revoluce, tak proč to teda trvalo tak daleko a jaká to byla role Ústru v tom? Děkuji za ten dotaz. Proč to trvalo dlouho, to není otázka na nás, protože Ústav pro studium totalitních režimů samozřejmě nerozhoduje o tom, kdo bude mít jaké důchody, v jaké výši. Tyhle dotazy dostáváme velmi často a je to zcela na místě, vzhledem k těm osobám, které se už třeba nedožily téhleté spravedlnosti a podobně. Na druhou stranu, lépe pozdě než nikdy. To si myslím, že platí jako v obou směrech, jak u těch důchodech takzvaných prominentů, tak především u osob, které byly oběťmi komunistického režimu a pořád vlastně i po mnoha letech, po 35 letech tím trpí, že jim komunistický režim neumožnil pracovat v jejich vlastně oblasti, kterou měli vystudovat, nebo vůbec jim neumožnil třeba vystudovat, či je postihoval za příslušnost k nějakým skupinám bojujícím proti režimu, nebo vůbec je k rodinám,
Ústav pro studium totalitních režimů samozřejmě má jednu obrovskou výhodu, a to je to, že máme badatele, kteří jsou schopni shromáždit podklady k tomu, aby mohli příslušné úřady o tom rozhodnout. Tady myslím třeba Ministerstvo práce, sociálních věcí a Česká správa sociálního zabezpečení. V současné době se jde tou cestou, že ty průměrné důchody, to narovnání, ono se používá to slovo disidenti, ale v současné době se jde cestou vlastně účastníků protikomunistického odboje a odporu. To znamená, i ty osoby, které mají přiznané osvědčení účastníka protikomunistického odboje a odporu a nemají průměrný důchod, tak teď vlastně automaticky u nich dojde k tomu dorovnání na ten průměrný důchod, přestože nesplňují tu formální, ten formální požadavek odpracovaných let. Samozřejmě nemůže to být konečná záležitost, jednáme s kolegy napříč rezorty a napříč vlastně institucemi, že je celá řada lidí, kteří v současné době již dosáhli důchodového věku a nejsou účastníky protikomunistického odboje odporu z několika důvodů. První důvod ten, že si sami nechtějí požádat s argumentem, že komunistický režim se jich taky neptal, když je pronásledoval, jestli chtějí nebo ne. Takže zůstali jakoby mimo tenhle ten systém. A pak je tady samozřejmě obrovská skupina lidí, které nelze podle toho zákona 262/2011 sbírky definovat jako odbojáře nebo to hrozné slovo odporáře proti komunistickému režimu. Ale přesto byli postiženi a přesto do dneška ty jejich důchody jsou daleko nižší než důchody jejich utlačovatelů. Takže samozřejmě u těch lidí, co mají osvědčení účastníka proti komunistického odboje, je to automatické. A teď vlastně na základě usnesení vlády ústav bude hrát tu roli, že budeme moci podávat žádosti o přiznání postavení účastníka proti komunistického odboje odporu i za ty, kteří nemohou nebo z nějakých důvodů nechtějí sami požádat, ale přitom nemají odporu k tomu samotnému institutu. Samozřejmě vždycky tam bude u nich, oni budou mít poslední slovo, jestli chtějí nebo nechtějí to osvědčení dostat. Ale jsme samozřejmě schopni, dneska už to děláme, pan kolega Hlaváček už to tady zmiňoval, že máme oddělení, které se zabývá problematikou třetího odboje, že dneska máme velmi dobře zmapovány jednotlivé případy, jsme schopni bádat v archívech, takže jsme schopni tu skupinu do budoucna nějakým způsobem i rozšířit o ty osoby, které by byly opomenuty jenom kvůli tomu, že v současné době nemají osvědčení účastníka proti komunistického odboje odporu. Děkuji za doplnění a současně připomínám, že k tomuto tématu potom v rámci jednotlivých rozhovorů se můžeme postupně vracet. Současně obrátím vaši pozornost k našemu tématu, ještě prostor pro jeden dotaz, případně pokud byste neměli, dámy a pánové, tak vás pozvu na číši vína s možností pokračování rozhovorů s našimi kolegy Stanislavem Škodou, Petrem Hlaváčkem, Ladislavem Kudrnou, Kamilem Lidenickým. A závěrem mi prosím této oficiální části dovolte vznést jedno opravdu obrovské poděkování. Poděkování René Vincůrkové za umožnění konání této tiskové konference v prostorách z mého pohledu velice vkusně a skvěle rekonstruované galerie Smečky. René Vincůrková je předsedkyně správní rady nadačního fondu galerie Smečky a pod jejím vedením, vidím to naprosto jasně, se výstavní program galerie Smečky skutečně velice dobře rozjíždí. Kovandová výstava, kterou tady teď právě vidíte, nám René prakticky umožnila zhlédnout, měla být už dávno uzavřena, ale pro konání této tiskové konference se paní předsedkyně rozhodla ještě nás potěšit skutečně luxusním výběrem Kovandovy tvorby. A tímto já současně přidávám pozvání, navzdory faktu, že ÚSTR, byla řeč o výtvarném umění, s těmito výstavami skutečně ani dramaturgicky, ani kurátorsky nemá vůbec dočinění, ale troufám si poznamenat, že téma Lucia Sceránková a její intercia je téma, které by kolegy z výtvarného umění i Českou televizi nadále mohlo zajímat. Takže tato výstava zde bude otevřena od 22. února a troufám si, dané říct, pozvání platí pro naše kolegy. Takže velký dík, tolik tady oficiální část, můžeme dále pokračovat, pozvání připraveno, číše vína, ochutnávka připravená, malé pohuštění, zůstaňte s námi, prosím, sledujte nás, máme co nabídnout, jsme tu s vámi. Krásný den.